V roce 2012 skončil galaktický cyklus dlouhý 26 000 let. Skončila kosmologická éra, kterou Májové nazývali plejádským cyklem. Během tohoto cyklu naši předkové prožili 5 epoch, 5 sluncí, z nichž každé trvalo 5200 let. Teď se nacházíme v době 6. slunce. Pam u pam v soka, ninu pak vavo. Matnya chitichuve miya katil tilve, nyavme pam uka pam uwo. Podle proroctví indiánů Cree, až bude země spustošena a zvířata budou umírat, kmen lidí všech ras, vyznání a barev promění víru v činy na místo slov, aby se země znovu zazelenala. Budou jim říkat duhoví bojovníci, ochránci životního prostředí. Naši předkové chápali náš symbiotický vztah s přírodou a živly a předpověděli zhroucení neudržitelného světa. Napříč časem a prostorem sdílejí strážci moudrosti své posvátné věmy. Tobias je andělská plejádská bytost, se kterou komunikuje v meditaci Geoffrey Hope. Coby průvodce a vypravěč, Tobias dává nahlédnout do evoluce lidstva z perspektivy věčného ducha. Na počátku byla otázka, z níž započalo veškeré stvoření. Kdo jsem já? Přišli jste sem z veliké dálky, mimo omezení času a prostoru. Tak započala vaše cesta vaší duše. A tak přišli na zem andělé a přijali lidskou podobu, proto aby byli v dimenzi zpomaleného času a prostoru. A zapomněli na to, kdo jsou. Přišli jste na zem, abyste si uvědomili, jaké to je žít ve svém vlastním stvoření, kde můžete vidět následky a důsledky vašich myšlenek, vašich činů a vašeho vědomí. Každý z těch zážitků expandoval ve vaší duši. Každý z těch zážitků přispěl k odpovědi na původní otázku, kdo jsem já. Jste mnohem víc, než si dnes myslíte, že jste. Probuď se, drahý člověče, probuď se. Čas 6. slunce. Probuzení. Jsi někdo, kdo prožil
stovky a stovky životů na zemi. Člověče, dovol, abych ti jako Tobias vyprávěl o mé příští inkarnaci a také o tom, jak se to vše stalo. Jaká neuvěřitelná příležitost pro každého z nás, kdo jsme tady, spojili naše vesmírné energie při vyprávění tohoto příběhu, aby byl pro vás srozumitelný a aby se přímo dotkl vašeho srdce. Vždy jde o to, zda se odvážíme vydat se na cestu do svého nitra. Přišli jste na toto místo zvané země, abyste zakusili, jaké to je být ve fyzické formě. Být v lidském těle. Mít duši, intelekt a mysl. Zatoužíte ponořit se hluboko do celého stvoření. A tak v klidu plujeme po řece života za svitu hvězd uprostřed blažené noci. Náhle slyšíme, jak nám nad hlavou hvízdají kulky a naše loď je napadena piráty. Dřív než se nadějeme, ocitáme se v temných hloubkách a slizký trup jejich lodi nás unáší pryč do neznámé budoucnosti. Mou myslí probíhaly všechny temné scénáře a konce. Výbuch ega se mnou praštil stejně jako spadne výtek v šachtě, když se přetrhne lano. Mezi myslí a srdcem se přerušilo spojení. Jako trn šípkové růže vražený do mého srdce. To byla moje šokující bolestná smrt. Ten okamžik, kdy usnula šípková růženka a s ní jsem se vzdal i já. Plod šípkové růže zasadili do tvého vědomí dlouho předtím, než jsi přišel na zemi, jako připomínku toho, že se probudíš, až přijde ten správný čas. Teď je čas se probudit a vzpomenout si. Tvůj vnitřní hlas to ví a volá. Je to tvé volání po návratu k sobě samému. Možná jsi na něco zapomněl. Na něco z tvého dětství. Co jsi na cestě ztratil. Vzpomínky, které byly odstrčené a potlačené. Volání domova slyší každá tvoje část. Já jsem s novým cestovatelem. Mým úkolem je spustit proroctví. Podle potřeby posouvám čas dopředu i dozadu. Tvé vzpomínky na minulé životy je snění směrem dozadu. Všechno, co si umíš představit, již tvoje duše zažila. Avšak myslíš-li jen na to, co budeš jíst zítra k obědu, to je snění směrem vpřed. Kvalita tvého vědomí závisí, jak umíš tedy cestovat v čase dozadu i dopředu. Snění je proces, kdy vědomí vychází z tvého vlastního těla, vědomě nebo ve spánku. Naším úkolem je spustit pravdu. Spustit ten živý sen minulosti i budoucnosti. Nutně se musíme spojit s domorodými stařešiny, s našimi předky z dávnověku. Jinak nebudeme vědět, jak harmonicky přejít do budoucnosti, tak, abychom mohli být skutečně šťastnými. Jen díky posvátným obřadům jsme dokázali přežít. Jen díky naší dávné paměti uložené v DNA jsme vytvořili vlákno našeho osudu. Nit naší existence tady na zemi. Je to pupeční šňůra, která nás spojuje s našimi matkami.
Teď žádáme o vyvinutí 6. a 7. smyslu. Je to magnetické vlákno, které je kolem Země a kontroluje čas. Je dlouhé 5200 pozemských let. Až bude toto proroctví naplněno, až orel a kondor budou opět létat spolu, dojde na planetě k obrovským změnám. Pro nás je orel poslem. Poslem, který nese naše modlitby na svých silných křídlech ke Stvořiteli. A na oplátku Stvořitel nabádá slunce, aby rozneslo tyto modlitby na svých paprscích po celém světě. Pro nás má význam ukončení dlouhého cyklu. Cyklus se opět vrací k výchozímu bodu. Nastává čas znovu zrození. Na počátku je harmonie, rovnováha, esence. Slunce je jako živá energetická bytost a úsvit 6. slunce a zvěstování tohoto nového věku, zlatého věku, je vlastně příběhem toho, jak si lidstvo začíná uvědomovat změnu. Srdce je jako vnitřní slunce. Zdravíme slunce a dovolujeme, aby se Otec slunce dotýkal našeho vnitřního slunce. A z našeho probuzeného vnitřního slunce můžeme posílat světlo všem buňkám v našem těle. Malým sluncím v nás, která probouzejí celé tělo, abyste mohli prožívat světlo v sobě. To světlo, kterým jste. My si stále myslíme, že věci vyžadují čas, ale oni nevyžadují čas. Vyžadují sladění a neusilování. Jen být. Když jsou věci sladěny, srovnány, vše se děje kvantově. Takže celé naše pojetí času musí být zrušeno. A právě o tom mluvili Májové jako o konci času. Není to konec tikání hodin, je to jen konec těhotenství Země ve vesmíru. Je čas na opětovné vybudování horizontální moci bez nemoci. My ženy a matky víme, jak to udělat. Ta energie předtím byla sluneční, byla vertikální, byla v ní moc, že ano, vertikální královská mužská moc násilné vlády. To bylo období válek vrcholící v minulém století. Sluneční energie, to byl závěrečný věk 5. slunce. Nynější nastávající věk 6. slunce je magnetická spolupracující energie lásky. Je to energie měsíce, evoluční energie žen. Takže nyní je čas být opět v sourozeneckém duchovním kruhu. Proroctví vypráví o tom, že 8 000 bubnů bude bubnovat opět jako jediný a že to již nebudou válečné bubny, nýbrž budou signalizovat uzdravení země a zrod mírového lidstva. Nyní stařešinové, kteří udržovali historii vědomí pro lidstvo, nyní rozeznívají zvony a bubny, zpívají zpěvy, troubí na rohy, slaďují se s krystalickou, elektrickou a magnetickou strukturou a světelnou energií samotné Matky Země. Nalaďují se na frekvence
a na potenciály všech andělských říší, kde zní toto volání. Tady na zemi nadešel čas. Volání po probuzení proniká hluboko do každého vlákna naší DNA. S probuzením se každá vaše část rozsvěcuje. Každá vaše část začíná tanec a omlazení. Starodávní mudrci říkají, že jsme udrželi energii tak dlouho, jak jsme mohli. A teď je to na vás, na těch, kdo se probouzejí, kdo pomáhají vytvořit novou zemi, kdo rozšiřují své vědomí a budou sloužit jako standard pro všechny, kteří přijdou po nich. Je čas se probudit. Vaše děti a všichni mladí se nyní stávají strážci nové země. Je to jejich svrchované a nezadatelné právo. Oni se učí starodávným zvykům a schopnostem, které Běloši zapomněli. Když hovoříme o cestách, které se otevírají, budou se otevírat celosvětově, univerzálně. Všechno, co tady existuje, se spojí. Musíme začít být vůči tomu velmi citliví. Předkové, kteří byli moudří a mysticky a duchovně nadaní, věděli, co se stane. Časy se začnou měnit. Máme schopnost se změnit. Klíčem je duchovní transformace. Všechny 4 základní rasy se musí spojit. Rudí, bílí, žlutí a černí. Každé etnikum drží v ruce část skládanky. Jeden bez druhého nemůžeme existovat. Vzájemně mezi sebou vytváříme most od srdce k srdci, od mysli k mysli, od ducha k duchu a pak od člověka k člověku. Vidíte čím dál víc, jak se takzvaná duhová rodina spojuje. A až začnou zpěvy domorodců a stařešinů pomalu odeznívat, bude čas vzpomenout, kdo jste, proč jste tady a proč jste si zvolili být na zemi v době té největší změny, jaká tu kdy byla. Žehnejte svému duchovnímu probuzení. Změna. Změna je velkolepá. Můžeš důvěřovat sám sobě natolik, že dovolíš svoji vlastní proměnu? Volání po probuzení je slyšet vnitru. V částech tebe, které byly tak dlouho skryté. V částech, které jsou zraněné a bolí. A pláčou. Chtějí se vrátit domů, k tobě. Zjistil jsem, že moje mysl je velmi těsně zavinutá. Otáčí se stále kolem dokola a dokola. Hledám rovinu v křivce, abych se dostal do páteře a dotkl se tvých nervů. Vzestupuji díky přímým věmům a pronikám závojem dvojitého vidění. Staré systémy na zemi se začínají rozpadat. Je čas začít transformaci ze starého já na nové. A teď ta změna způsobená probuzením začíná zlehka odstraňovat staré struktury. Začíná změkčovat ty staré, tvrdé myšlenky a systémy přesvědčení.
Trojrozměrný materiální čas rychle spěje ke konci. Nemůžeme již existovat v tomto novém čase, pokud dovolíme, aby přítomnost udržovala stávající stav. Jedině kompletní duchovní transformace vytvoří krásnější svět, o němž naše srdce vědí, že je možný. Náš politický systém už moc dobře nefunguje. Náš zdravotnický systém už moc dobře nefunguje. A my nevíme, co dělat. Mezi rozpadem starého světa a vynořením světa nového, ať už v osobním životě nebo na kolektivní úrovni, je posvátný prostor. Prostor mezi světy. Prostor mezi příběhy. Mnoho lidí dnes prochází tímto přerodem. Základní povahou člověka je, že ať je kdekoliv, ať je čímkoliv, jeho současný stav mu jaksi nestačí. Chce být něčím víc. Někteří lidé hromadí věci, peníze, majetek, moc, požitky, lásku, vědomosti. Nezáleží na tom, co. Tato touha po rozpínání je touhou po despoutanosti, protože čehokoliv dosáhnete, není to dostatečné. Chcete být něčím víc? Dokud člověk nepozná neohraničenost své existence, tato touha neustane. Dnešní mládež ví, že se děje něco strašně nesprávného. Není hloupá. Jak si myslíte, že bude reagovat na nějaký systém, o němž ví, že je v koncích? Jsme duchovní bytosti. Máme v sobě energii, která je nepřemožitelná. V mysli máme morálku a principy. Neuvěřitelně silné emoce. Některým se zdají neviditelné. Někteří z nás vypadají tak silní se širokým úsměvem, ale uvnitř jsme úbozí. Někteří z nás mají duchovní smysl přesahující lidské chápání. Někteří stojí a dívají se, jak vedoucí představitelé naší planety okrádají naše rozvinuté země kvůli jejich surovinám. Já jsem se rozhodl postavit se za to, co je správné a stát se vypravěčem příběhů, lyrikem. Planeta je nemocná. Systém je nemocný. Finanční systém je nemocný. Zdravotnický systém je nemocný. Média jsou nemocná. Tak například lidé žijí 20 let ve věžáku, ale neznají své sousedy. Nezdílejí vědění nebo lásku. Chovají se jako cizí. A podle propagandy v novinách by vás každý puberťák v kapuci mohl probodnout. Pokud čtete noviny a sledujete, jak média spravují o světě, myslím, že se mládež stane skleslou a frustrovanou kvůli tomu, že není možné žít na této planetě dobře. Neměli bychom u nové generace lidí vytvářet takovou beznaději. Je velmi důležité, aby krása světa a lidstva, dobrota, laskavost, láska a soucit také našli své místo v médiích, aby mládež měla naději a aby se stali ideálem. Laskavost a nenásilí je jediná cesta. Děti znají lidi. Jsou tady krátce. Jsou mnohem blíže ke vzpomínce na to, o čem je skutečně život. A vibrují na té frekvenci. Chceme-li komunikovat s mladými, pak se musíme naladit na jejich vibraci. Chcete-li s někým komunikovat, musíte se naladit na to, na co je naladěn on, ne na to, když si myslíte, že by měl být. Všichni jsme tady na duchovní cestě osvícení. Dříve nebo později to zjistíte. S každým krokem, který ujdu na této cestě, jsem stále vytrvalejší a statečnější, vážnivější a odhodlanější. Nyní usiluji o něco většího a nemohu ani popsat energii v mém nitru.
která pohání mé téměř 60kilové tělo. Vím jen, že na tomto světě něco zásadního změním a nic mě nezastaví. Takže když naše mladší generace říkají, že jsme byli zrazeni, to je třeba řešit. Oni ve skutečnosti mluví ve jménu minulých i budoucích generací. Už nemůžeme si jistotou předpokládat, že v demokracii se vláda stará o své lidi nebo o svou voličskou základnu. Ukázalo se velmi jasné, že vláda má svou vlastní agendu. Je to mocenská struktura. Je to selhávající mocenská struktura, která už nepodporuje svou vlastní základnu. Je čas to změnit. Je čas změnit pravidla hry života a způsob správy věcí veřejných. Podmínky našeho souhlasu s tím, jak se angažujeme ve světě. Těsně před invazí do Iráku, vzpomínáte si na miliony těch, kteří proti tomu vystoupili? Začalo to na východě a bylo to jako vlny lidskosti. Byli to lidé, kteří mohli velmi jednoduše říci, mně se to netýká. Neudělali to. Řekli, nás to zajímá. My chceme dát šanci míru. Většina lidí chce mír. Opravdu se zdá, že vlády světa ulpívají na své lásce k moci. Pokud člověk neumí vnést mír do své vlastní mysli, jak může přinést mír světu? Dokud na světě budou jatka, budou války, ahimsa, nezabíjení živočichů a život v lásce ke všemu živému vyúsťuje v dobrovolné vegetariánství. Ohleduplnost k planetě Zemi je řešením všech současných problémů. Mávnutí motýlího křídla může v kritické chvíli vytvořit hurikán na druhé straně oceánu. Budete si toho vědomi, až se bude blížit kritická chvíle? Ne. Vy prostě musíte mávat křídly pořád. Musíte být celou dobu tím motýlem. Změna začne smívat vrstvy a vrstvy obtíží, těžkostí a bolestí. Začne rozvazovat uzly, přetrhávat to vinutí, osvobozovat vás z vašeho vězení a to všechno vychází z vašeho nitra. Procházíte duchovním probuzením a uvítejte změny ve vašem životě. Právě dochází k vibrační změně, která u lidí rozšiřuje rozsah frekvencí. Je to téměř jako ladění stanic na rádiu. Na určitých frekvencích uslyšíme něco a když naladíte rádio na vyšší frekvenci, když otočíte tím knoflíkem, uslyšíte jiné stanice. Stejně to funguje i s dimenzemi. Čím více vytváříte vibrační pole a zvyšujete frekvenci vibrací, tím více úrovní reality vnímáte. Kritická masa probuzených lidí napomůže celému lidstvu růst a probudit se a vytvoří se posun ve vědomí skokem na celé planetě. Období příštích 10 let je klíčovým obdobím, kdy musíme jakožto realizované bytosti postoupit na vyšší úroveň kolektivního vědomí. Takže budoucnost se vytváří v každém okamžiku prostřednictvím změny kolektivního vědomí. Když si kolektivní vědomí lidí zvolí určitý scénář, my jaksi sami projdeme tou danou časovou linií. Máme jakýsi rámec vysvětlení pro interpretaci světa. Máme příběh, který vyprávíme sami sobě o tom, co je skutečné. Kdo jsem já, jak žít život, co je důležité, jak dělat věci. A z ničeho nic už tato historka nefunguje. Proč si myslíme, že v této době krize bude řešením větší rychlost, větší výkonnost? Možná někdy musíme dělat méně. Myslím, že je důležité, abychom se cítili v pohodě v té prázdnotě a abychom ji dovolili uzrát. Nevíte-li, co dělat, možná byste neměli dělat nic a prostě počkat,
až budete mít jasno. Počkat na impuls k nějakému činu. Když začneš důvěřovat sám sobě, to doslova změní každou tvoji část, každou elektromagnetickou částici, každou duchovní vibraci tak, že začneš k sobě přitahovat nové věci. Můžeš si natolik důvěřovat, že dovolíš, aby došlo ke změně tebe samého? Stín. Po mnoha životech na rukou a na kolenou, po mnoha životech obřadů a náboženské rétoriky jste velmi unaveni náboženstvími. Viděli jste, k čemu docházelo. Slepá víra převzala kontrolu. Náboženství ztrácela lidi otevřeného srdce. Náboženství se stala velmi dogmatickými a rutinními. Myslím, že vždy existovala jednotná duchovní cesta. A té se říká být laskavým člověkem. Neuvěřitelně jsme se zamotali do spirály našich vlastních tradic a začali jsme na nich lpět tím nejhorším způsobem. Když se podíváme na buddhistické pojetí lpění, strašně na nich lpíme. Tolik na nich lpíme, že cítíme, že bez nich nemůžeme fungovat, žít a dýchat. To není osvobození. To není uvolnění do stavu lásky a uvědomění. To je pomalá smrt. Dokud mysl žvaní a tlaká, jsme zachyceni ve smyčce, kterou jsme sami vytvořili. Až když se rozplyne, máme možnost vidět něco jiného. A pak mystická tradice říká, že když mysl ustane a vstoupíme do stavu klidu, pak máme možnost zahlédnout sebe nebo duši. Musíme dostat levou mozkovou hemisféru pryč z místa řidiče. Chcete-li, je to jako plátno v kině, na které se díváme. Když se postavíte dozadu k projektoru a uvidíte, odkud to vychází, základem veškeré kontroly, bez ohledu na její formu, je kontrola lidského vnímání a manipulace s lidským vnímáním. Vy, kteří si myslíte, že lidstvo je na špatné cestě, zastavte se na chvíli a uvědomte si, že odpuštěním chyb minulosti bude zítřek jiný, protože už nebude možná cesta odplaty, negativní karmy nebo osudu. Duchovní amnestie se stane cestou volby a šťastné představivosti. Mysl je perfektním místem, kam uniknout, když se máte zabývat láskou k sobě samým. Musíte jít do svého nitra a začít naslouchat. A naučit se něco mnohem hlubšího, než je změna politiky, oběh peněz a snížení základní sazby DPH. To prostě nebude fungovat. Proč nefunguje proces vzájemné lásky? V pravé polovině mozku lidských bytostí je aktivován sebedestrukční film strachu. V současné době žijeme však na nové úrovni, kdy právě polovina mozku dostává postupně vesmírné impulzy lásky a tyto impulzy posilují otevírání srdce nás všech. Skončí nejen nadvláda kultury levé mozkové hemisféry, ale skončí i nadvláda západní polokoule. Když se masám postupně prodává dobře zabalená a dobře řízená síť lží, bude se pravda zdát naprosto absurdní a mluvčí bude považován za nepříčetného šílence. Jste-li osobou, již vládne levá mozková hemisféra a potkáte-li osobu pravé hemisféry nebo osobu se stejně vyvinutými hemisférami, budete si myslet, že jsou šílení, nebo že jsou mimo, nebo že jsou to extrémisté,
protože vy dekódujete realitu úplně jinak než oni. Můžete zaměstnat svoji mysl fakty a čísly, abyste zapomněli na lásku k sobě. Můžete vystavět tento falešný chrám mysli, abyste předstírali, že jste chytří, nebo abyste dělali, jako že něco víte, ale pořád utíkáte a pořád to nevíte. Existuje část lidské bytosti, která bude vždy chtít zůstat ve tmě. Zůstat ve stínu. Vyžaduje to velkou odvahu podívat se na ty negativnější aspekty sebe sama. Prostě se otočte a podívejte se. Řekněte, OK, je to mou součástí. Ve tmě je zlato. Jak víte, když světlo dopadá na nějaký předmět, vrhá stín. Ten stín nám připomíná, že jsme bytosti z duší. Ten stín, který jsme zatratili. Ten stín, před ním jsme utíkali. Stín, kterému dáváme za vinu, že nás uvrhl do tohoto nekonečného cyklu životů. Ten stín je naším božstvím, naší duší. Já, které hledí do nitra, jen tam je a miluje vás. Bere všechno z tohoto vnějšího vyjádření a přeměňuje to v hloubku duše. Do světla a do moudrosti, která je věčná a absolutní. Překročit dualitu je jedním z klíčů. Smyslem mysterijních škol v Egyptě bylo pochopit alchymii lidstva a to, čeho jsme schopni. Klíče bylo stát se mistrem a dosáhnout rovnováhy v chaosu. A my doslova vplétáme řád stvoření do chaotického procesu života. Je to iluze, že existuje dobro nebo zlo, tma nebo světlo. Je to iluze, že existuje nahoře a dole. A každá z těchto iluzí je jen formou duality. Dualita je pro vás zrcadlem, abyste viděli sami sebe. Když uzříme temnotu sami v sobě, podíváme se na své slabosti a na svou zranitelnost. Již neplatí staré systémy přesvědčení, že vás může odnést ďábel, stejně tak, jako že vás může spasit Bůh. Dualita, kterou prožíváte ve svém každodenním životě, je iluzí a je nutné ji opustit, protože neexistuje žádná temnota a neexistuje žádné světlo. Je jen čisté vědomí. Není žádné nebe ani žádné peklo. Není žádné správně ani špatně. Je jen vědomí věčné jednoty. A v tom vědomí je láska. Je to odvážný krok vzdát se potřeby mít v životě protikladné síly pro vytvoření naší iluze reality. Jsi připraven propustit systémy přesvědčení o protikladech? Jsi připraven přijmout jednotu a svrchovanost sebe sama? Teď se zhluboka nadechni. Vidím to jasně. Všechnu tu bolest, závislost, utrpení jsem si vytvořil sám. Kradl jsem, lhal jsem a bojoval jsem se sebou samým i s druhými. Dlouhá léta jsem ničil svoje tělo chvilkovými požitky. Naplňoval jsem to prázdno ve svém nitru, abych zakryl svou nespokojenost se životem. Nesměl jsem věřit v sebe sama, když jsem byl mladší. Dnes již
Můžete vidět to světlo, které z vás vychází, přestože jste uvnitř sebe a díváte se ven. Můžete vidět své vlastní světlo jako odraz v lidech, s nimiž se setkáváte. A slova vycházející od vašeho ducha již vycházejí ven svobodně. A vidíte, jak se duch těch druhých rozjasní. A vidíte tu záři. A řeknete, Páně, jenom záře může vytvořit záři. Takže když to zahlédnete, máte to. Na to, abyste zahojili své rány, skutečně potřebujete nebát se toho, co jste prožili. Potřebujeme si připomenout, že už jsme tím prošli a přežili jsme to. Vážně. Tady jsme. Přežili jsme to. Ano, ta zranění nás těžce zasáhla a všelijak ovlivnila náš život. Ale když dostanete odvahu se na ně znovu podívat a přinesete do té chvíle veškerou svou inteligenci a všechno, co jste v životě získali, to vám dá sílu se znovu ponořit do té bolesti a do těch ran. A vy jste schopni prostě přeprogramovat sami sebe ze svého nitra. Nemůžete se tomu vyhnout. Musíte tím projít. Musíte to sníst, dýchat a vyválet se v tom. Prostě se dostat do svého nitra. Jakkoliv. Chce to čas a trpělivost a spoustu soucítění sami se sebou. Není to snadné, ale stojí to za to. Když jsou v těle potlačené emoce a pocity, mohou vytvořit velikánský energetický kotel, který potřebuje být vypuštěn. Co kdyby si dovolil se znovu spojit se svým stínem a se svým božstvím? Být tady na zemi jako plně vědomý, důvěřující a uvědomělý anděl. Šamané v Jižní Americe nazývali očistu lékem pravdy. Když při posvátném obřadu požijete ayahuasku, sladí vás to s pravdou. Ayahuaska ví, co potřebujete. A vyplaví ve vás na povrch to, co potřebuje očistit. To, co potřebujete pustit, to je réva a rostlina smíchané dohromady, které vytvářejí tuto magii, tuto alchymii, jež vám umožňuje tyto věci propustit. Důležité je pochopit, že očista je součástí přirozeného procesu růstu. Znám mnoho domorodých tradic, v nich se požívají léky, které skutečně pomáhají vyzvracet ty energie, které už nepotřebujete. Lidé tomu říkají uzdravit se. Když požijete směsi těchto dvou rostlin, dochází k tomu, že réva brání, aby žaludeční enzymy způsobily vyzvracení nadbytku halucinogenní látky, tak aby to mohlo projít žaludeční stěnou do organismu. Trvá asi půl hodiny až hodinu, než to začne působit. Záleží na tom, jak je to silné. Je to solová cesta. Záleží na tom, na co to berete. Ať je to cokoliv. Není to jen rekreační droga. Nedělali byste to pro zábavu. Vložíte do toho lektvaru svůj záměr.
hodíte ho do sebe a držíte si palce. Bylinné léky. Existuje mnoho bylinných léků. Některé bylinné léky jsou na fyzické tělo. Některé jsou na mysl a některé jsou na emoce. Avšak existují určité bylinné léky, které, když požíváme, umožňují nám cestovat dopředu i dozadu v čase. Někteří lidé by to nazývali astrálním cestováním. Lidé dříve velmi uctívali rostliny. Skutečně s rostlinami rozmlouvali a měli schopnost vidět energii rostlin. Dokázali říci, které rostliny jsou jedovaté, které rostliny jsou jedlé, které rostliny jsou dobré na různá onemocnění. Tyto rostliny jsou tady z určitého důvodu. Jsou tady proto, aby pomohly zvýšit úroveň vědomí lidstva. Musím dodat, že při používání léčivých bylin je potřeba veliké opatrnosti. Vážně. Myslím, že jsou důležité v určitých fázích vašeho vývoje. Použít je příliš brzy nebo mimo ten správný obřadní prostor nebo nesprávným způsobem, který může být nebezpečný pro váš růst, je podle mého nezodpovědné. Opravdu si myslím, že by lidé neměli začít užívat rostlinné léky bez někoho, kdo má veliké znalosti toho, co se přitom děje a kdo je schopen pro ně držet energii, zatímco vstupují do nové brány. Ostatní si myslí, že se opijíme, že se drogujeme. My, drazí lidé, poslouchejte, je obrovský rozdíl mezi léky a drogami. Použijete-li tyto nástroje jednorázově a pak dovolíte, aby rezonovali se zbytkem vašeho života a skutečně je integrujete, pak jsou super účinné. Pokud je používáte opakovaně jako berličky a myslíte si, že vás to nějakým způsobem osvobodí, že vás to nějak zázračně uzdraví, tak to prostě nefunguje. Nemůžete se vyhnout své práci. To je základ. V šamanském tranzu orákula můžeme rozpínat čas a prostor po vesmírné dálnici. A když požijeme určité léky, můžeme cestovat celou cestu vpřed a celou cestu zpátky a narazíme na duchovní DNA. Naše buněčná paměť je v linii s našimi předky. Sloučením dvou vzniká jeden. Když se domorodci a lidé, jejichž kultura je zakořeněná v matce zemi, účastní rituálů nebo užívají potní chýše, je to v první řadě kvůli očistě. Je to očista mysli, těla a ducha. Je to místo, kde můžeme být v naprostém klidu a tmě. Vrátit se do matčina lůna, abychom byli v pokoře, abychom byli opět s matkou. Abychom byli v prostoru lůna, z něhož jsme se zarodili. Takže cestuje řada různých metod čištění, očisty. Máme tradiční metody, jako potní chýše, očistné rituály, které se konají už po staletí a jsou velmi zakořeněné. A právě teď můžeš učinit rozhodnutí vystoupit z toho karmického kolotoče.
se slzou v oku a s písní v srdci, nechť je utrpení věcí minulou. Žehnej stínu. Srdce, brána milosrdenství, není jen fyzickým místem tady ve svatém městě, ale pro mě je duchovním místem otevření brány milosti v srdci samotném. Východní srdeční tepna. A když jí proudí milosrdenství, což je Boží milost, pak cokoliv, co bylo kdy učiněno, může být odpuštěno. Takže jsme milováni bez ohledu na to, co jsme kdy učinili. To je božská láska toho, kým jsme. To je to vědění, o němž, když byl Kristus ukřižován, řekl: odpustím, neboť nevědí, co činí. Tehdy se stal osvíceným a vstal z mrtvých. To je chvíle, jakou všichni prožíváme, když neseme kříž v našem každodenním životě a musíme se na to povznést s láskou, která je větší než cokoliv jiného. Vždy přijdou slzy, když v sobě otevřeme bránu milosrdenství. Víme, že když se srdce doopravdy otevře, ne falešně, ale skutečně se otevře, vždy to vyvolá slzy. Lidé vždy pláčí, když se něco dotkne jejich srdce. A když jsou hluboce dojati ve svém srdci. A když ze srdce příští milost a začnou téci slzy, já to považuji za déšť. Víte, o němž se vše zazelená. Jste lidské bytosti a přinejmenším, na rozdíl od jiných živočichů, víte, že jste lidé. Nejlepší tedy je, abyste se snažili dovést tuto lidskost k její nejvyšší kvalitě. Když lidskost překypuje, k božství dochází nevyhnutelně. Pokud jste nedovolili, aby vaše lidství dosáhlo svého vrcholu, božství jsou jen prázdné řeči. Je někde tam nahoře. Pokud dovolíte, aby vaše lidství dosáhlo svého vrcholu, božství je pro vás živoucí skutečností. Nedovolte nikomu, aby zabil lásku ve vašem srdci. Když se díváte na svět, hleďte na něj očima svého srdce. Nedívejte se na něj očima někoho jiného. Dívejte se svýma očima. Měl jsem krásnou příležitost poslouchat Desmonda Tutu, jak mluví o pravdě a o procesu usmíření v Jižní Africe. A vy si myslíte, páni, když to mohou udělat v Jižní Africe? A řekla jsem si, co to asi znamená pro americké domorodce. Jak bychom se my účastnili takovéhoto procesu? A příběh otvírání srdce je hlubokou vědou a zároveň hlubokou duchovní a psychologickou záhadou. Takže až se kolektivně naučíme, že z biologického hlediska jako planeta máme dostatek síly na to, abychom se společně modlili, doslova, aby naše srdce byla společně, můžeme vytvořit toto sourozenecké pole vzájemnosti, které nás drží pohromadě. Úlohou lidí je v podstatě být součástí probuzení ducha ve hmotě. Opatrovníky této živoucí energie
ve fyzickém světě. A taky je 6. slunce příběhem tohoto probouzení. A až se lidstvo probudí a až bude soustředěné v srdci, stane se součástí systému živých biologických obvodů planety. Je srdce nějaká brána? Ano, srdce je brána. A uvnitř tohoto posvátného prostoru srdce je frekvence, vibrace. O níž se píše ve Védách, v Sanskrtu a v Upanišádách. A je to, co nazývají Om. Před 5-6 tisíci lety bylo Om frekvencí, kterou bylo možno cítit, vnímat, slyšet a v některých případech dokonce i vidět uvnitř srdce. A podle Upanišad je tato frekvence starší než stvoření. Je to nejstarší, nejbližší, čím se můžeme dotknout Boha. Částí našeho dilematu je, že naše filozofie a naše náboženské představy nás od něčeho oddělují. Takže starší kultury na to měly jiný náhled. My, jakožto západní kultura, musíme zařadit některé staré tradiční způsoby do nového či moderního pojetí, protože zvuk překonává spoustu bariér a kulturních kontextů. A krásné na tom je, že pokud jde o mozek, víme, že čistý zvuk aktivuje tu nedominantní mozkovou hemisféru a může uvolnit svět našeho vnímání prostřednictvím zvuku. Genetikové a biochemici používají frekvenci 528 Hz na léčení poškozené DNA. Je také známo, že když se struktura DNA vysuší, začne se rozpadat. Proto dodáváme tělu tekutiny a nejlepším způsobem, jak hydratovat tělo, je pít živou vodu. Přičemž živá voda má co dočinění s 6hrannou molekulou. Potřebujeme nabít vodu frekvencí 528 Hz. Vodu v našem těle nebo vodu, kterou pijeme, tak, aby naše tělo bylo správně hydratováno. Jak můžete žít božský život a zároveň být člověkem? Prostě následujte své srdce, ale zanechte něco na oplátku předtím, než ukončíte své modlitby. Touto jednoduchou věcí je vaše vděčnost. Ženy říkají a skvalí. Muži říkají kokve. Nebo to řekněte ve svém vlastním jazyce při svých modlitbách. Ale tak to říkáme my z kmene Hopi. Vděčnost je tou nejzákladnější, tou nejkrásnější branou ke světlu a k božství. K jednotě. Všechno začíná jedním jednoduchým slovem a tím je děkuji. Otevři srdce. Poznej pravdu. Žij pravdu. A buď pravdou. And that's thank you. Open your heart. Know truth. Be truth. V příběhu Šekinach, jak ho znám podle mé babičky, je předpovězeno toto proroctví. Až
promluví babičky, země se uzdraví. To je proroctví kmene Hopi. Podle mnoha proroctví amerických domorodců budou všechny kmeny opět vedeny ženami. Ptají se mě, zda posvátná dýmka skutečně uzdravuje. Když se se mnou modlíte s tímto záměrem, opravdu to léčí. Je to vždy výměna emocionální energie. Takže chceme-li, aby naše země byla bezpečným místem pro život, musíme pracovat s láskou. Je to velmi jednoduchá výměna. Ani to není, kdo ví, jak hlubokomyslné. Je to pouhá fyzika. Babička nese sémě svých vnoučat. Čili my jsme semenem uvnitř semene. Uvnitř semene. Tehdy v ženské chýši, když krvácíš, spojuješ se skrze čas a prostor zpět se svými předky. Všechna ta síla krvácejícího lůna je v nás, ženách. Co by stařenky jsme stále spojeny s budoucností a s minulostí. Jsme v skutku strážkyně bran. Stojíme u brány života a smrti. Moudrost stařenek znesvěcovaná a svržená z trůnu. Odpusť, mladší bratře náš, zrak slábne, když hledáme hojivou mast na smutný stav, v němž se nacházíme. Z pramene země namíchej lék pro lidská srdce. Mávnutím svého proutku nakresli své magické znamení. Měsíční pano, smrtko, moudrá ženo, čarodějko, zaklínačko prostoru, vyjmi meč ze skály a utkej nový svět nad kancovském stavu svých osudů a rozežeň svými slzami veškeré rozpory a nenávist. Gájo, Sofio, Babylone, nevěsto, vrať se nyní, obnovené a znovu zrozené s přílivem. Kundalíny země nyní vysílá nový cyklus, novou vibraci, kterou většinou mohou pochopit lépe ženy. Oni mohou tuto novou vibraci cítit. Vědí, co to je. Je v jejich srdcích. Rozumějí ji. V dechu a v kráse, v lásce, osvobozené od povinností. Ona vezme všechny tvé jedy a přemění je ve slasti. Vykoupí všechny tvé toxiny a vrátí je jako poklady. Ona je nekonečnou mantrou, tantrickou milostnou písní a volá: já jsem to. Já jsem. Pro mě je vzrušujícím aspektem tohoto proroctví to, že se blížíme k době, kdy se ženská energie a ženský hlas budou vynořovat ve všech sférách planety. Mám tajnou touhu, aby ženy převzaly vedení. Ženy, které si pamatují, že jsou udržovatelkami života. Jsem si naprosto jistá, že pak byste viděli jiný světový řád. Myslím, že jako kultura jsme byli přesluněni, symbolicky na úrovni mýtu. A teď je čas pro uvedení měsíce nebo ženské energie do rovnováhy s mužským principem. Jste-li pořád v hlavě, bude to těžké. Jste-li ve svém srdci, nebude to problém. Jen buďte a svíťte. Bude to velmi jednoduché a krásné.
Snění. Existovaly malé skupinky lidí, kteří věděli, že jednoho dne se vynoří lidstvo nové, odlišné a vyléčené. Meditovali a zpívali a udržovali se v jakémsi transu a přitom udržovali spojení s duchovními rodinami. Udržovali ten sen a vizi nové země. Nové země, která přichází. Když dělají tyto obřady, sní o novém světě. Sní o hojné budoucnosti. Sní o tom, že přijdou deště. Sní o tom, že bude spousta jídla pro jejich rodiny. Všechno, čemu se věnovali, bylo snění o přírodě v dokonalém stavu existence. Křováci jsou nejstarším národem na této planetě. Jsou velmi otevření. Oni s vámi prostě splynou. Bezpodmínečně nesou tuto jednotu. Je potřeba, aby tu tito lidé zůstali. My je potřebujeme. Bez nich bychom byli ztraceni. My, bílí západní lidé, bychom byli opravdu ztraceni. Oni udržují tu pravdu, autentickou vibraci bytí na této planetě. Jsou vypravěči příběhů. Jsou ti, jež znají historii svého národa a musí udržovat živou vzpomínku na určité zákony a praktiky. Představte si, že sedím pod stromem předků a vyprávím příběhy, aby přišel čas znovuzrození. Umlando znamená velký příběh. Něco velkého, co musí být předáno. Bez opomenutí, bezchybně. Čas snění je místem mimo náš trojrozměrný lineární svět. Je to místo, kde je všechno propojeno. Jednota, minulost, přítomnost, budoucnost jsou jedním. Já a 2 další cestovatelé v čase, Gahan Kari, jsme si museli lehnout na záda. Opřeli jsme nohy o strom tak, aby naše nohy směřovaly vzhůru k obloze a řekli nám, až zavřeme oči, abychom vytáhli zlatou pupiční šňůru nahoru ke hvězdám. A potom po ní vyšplhali nahoru jako pavouk. Stopy našich předků jsou vtisknuty do energií, k nimž máme jako snoví cestovatelé přístup. Podobá se to stopování po zemi. Jak přivedeme sny k životu? Naší kreativitou. Tím, že budeme oddaní sami sobě a nebudeme mít strach být tím, co se od nás žádá v té chvíli. Ať už je to vaše temnota nebo vaše světlo. Protože je to všechno naše šťáva. Je to všechno, co kolektivní prožitek snění skládá dohromady prostřednictvím každého z nás v každém okamžiku. Ten proces snění, ten proces zkoumání nás nalaďuje na pole toho, co skutečně chceme, aby se stalo. Takže je to téměř rituál naladění. Existuje rčení, že máme snít, že jsme probuzeni. A když spíme, zjistíme, že tato vize nás přenese do mnohem více probuzeného stavu bytí. Můžeme si vysnít úplně nový svět. Máme sílu to udělat.
A není to jen si představovat a vidět to, co chceme, ale být tou vizí. Když si začneš důvěřovat, to vytvoří úplně nový tvar, obraz a formu toho, kým jsi, takže k sobě začneš přitahovat nové věci. Začneš si představovat úplně nový typ existence tady na Zemi. Představivost je přinést sem, cítit a stělesnit energii potenciálů, které si volíte ve svém srdci. Přináší je do popředí a zvyšuje pravděpodobnost, že se projeví na Zemi. Znamená to, že než jsem vyrostl, zapomněl jsem, jak snít, zapomněl jsem, jak si představovat krásný, barevný svět. Země je svůdné místo. Mít tělo, i když některým z vás se to možná nelíbí, je velmi lákavé. Takže vás to sem doslova přitahuje zpět, život po životě, z důvodu této intenzivní svůdnosti. Kolik z nás umí skutečně snít o kráse? Artuš a rytíři kulatého stolu. Kdo byl hlavním rytířem? No v podstatě Percival. Percival pronikl závojem, vnímal vše a chcete-li, Percival je metaforou, neboť byl rytířem, který viděl neviditelný svět a uvědomil si, že nejsme sami. Takže opravdu potřebujeme najít chvíle, kdy opět dovolíme sami sobě si představovat a snít a jen necháme mysl expandovat a otevřít se. Pro nás ta cesta vede skrze uzemnění a skrze srdce přítomné v těle. A pak můžete dovolit, aby se mysl vypřáhla. Principem této nové dimenze, do níž přecházíme, je, jak myslím, tak mluvím. Jak konám a jak zamýšlím, tak ať se stane. Wow. To znamená, že ať bude vaše osobní budoucnost jakákoliv, bude taková, jakou ji budete chtít, je to úplně na vaší zodpovědnosti. Teď jsme si vysněli scénář, v němž máme planetu v krizi. To byl náš kolektivní sen. Teď, abychom měli planetu, která není v krizi, potřebujeme začít kolektivně snít o ráji. Z tohoto důvodu je velmi důležité udržovat vizi toho, co bychom chtěli. Klidnou zemi, klidné moře. Protože vize, které vysíláme, skutečně ovlivňují to, co se projeví. A proto je důležité být velmi, velmi pozorní, jaké myšlenky a jaké vize vysíláme. A nové snění je něco, co bude fungovat pro nás všechny. Je to něco velmi starodávného, propojeného a skutečného, ale hodí se to i do této současné doby se vší její rozmanitostí. A musí to vycházet z nás všech. A musí to být tak zábavné a tak kreativní, že to prostě nakazí celý svět a prostě se to rozvine a lidé zanechají myšlenky na to, že jsou jednotlivci a opravdu se semknou jako jeden člověk. Nová země. Moje vize dokonalého světa, řekněme za 7 let, je spolupracující společnost, v níž podniky, životní prostředí, lidské bytosti, spiritualita, ekologie, to vše spolupracuje. To je moje vize. Musí to mít tak, že každý bude vycházet z mnohem celostnější perspektivy. Idea kruhu stařešinů planety, mužů a žen,
kteří skutečně jednají ze svého nejmoudřejšího, nejvyššího já, bývala senem. Musíme najít něco nového. A to znamená odvrátit se od společnosti založené na penězích. Všechny starobylé kultury mají nějakou formu vzájemné sounáležitosti. Společenství fungující jako jednotná propojená komunita. A na to nepotřebujete peníze. Žádné peníze, žádný výměnný obchod, žádné obchodování, žádnou něčemu přidělenou hodnotu. Každý přispívá svými vrozenými talenty nebo nabitými schopnostmi k většímu prospěchu celého společenství. Jak bychom mohli změnit peníze, aby byly sladěny s principem daru? Když chcete být bohatí, nemůžete si bohatství jen nechávat, ale musí obíhat. Musíte ho dát nějak k dispozici, aby přineslo užitek jiným lidem. V kultuře daru, čím jste štědřejší, tím jste bohatší. Protože pokud štědře dáváte, pak když máte nějakou potřebu, každý se bude chtít o vás také postarat. Dávejte, co můžete. A berte si, co potřebujete. Je hezké, že tyto lidské principy se aplikují i na biznis. Je to tedy pravý opak zisku za každou cenu. Vložíte do země jedno zrnko a vrátí se vám jich 10 000. To vytváří 1,000,000% marži, jaké z penězi nedosáhnete. Takže je tam vždy hojnost. Lidé, kteří budou zasévat takto, se stanou budoucími lídry. Stanou se budoucími bankéři. Můj otec Hopi řekl, že peníze jíst nelze. A tak začněte zasévat kukuřici. Připravte se na budoucí ekonomiku. Peníze pohánějí motor korporací. Nemůžete je od toho oddělit, ale nemusí to být peníze za každou cenu. A co je v skutku na špici, jsou designéři, kteří používají při řešení problémů designové myšlení a designové chápání velmi jedinečným způsobem. A to samozřejmě přináší neobyčejně nová a vzrušující řešení. Když budete pohlížet na zemi jako na živou bytost, zásadně to změní váš vztah. Spíš než určit zemi nějakou hodnotu či cenu, chcete-li. Namísto toho v podstatě přejdete z právního hlediska na opatrnický cechovní řád. Takže jde o to, abychom se stali správci, abychom viděli sami sebe jako opatrovníky, jednající nezištně ve jménu budoucích příjemců, s nimiž se možná nikdy nesetkáme. Myslím, že je mnohem silnější dostat vizi a pak vstoupit do služby pro tu vizi. Technický pokrok a bystrost dětí, které přicházejí, už je to, jak jsou probuzené a jak prostě vezmou do ruky jakýkoliv technický přístroj a za pár minut ho umějí ovládat. Jsem opravdu nadšený tím, co se stane v budoucnosti díky těmto mladým, kteří přijdou s řešením problému plastů v oceánu a další, kteří přijdou s řešením všech těch problémů, na něj jsme se dívali ze špatné strany. A přijdou s úplně jiným způsobem uvažování a přístupem k věci. A přijdou s řešením. Vidím to u svých dětí. Víte, některé nápady s nimiž přicházejí. A říkám jim, jak jsi na to přišel? Je ti 8 nebo 5 let? Je to úžasná doba, v níž žijeme. A myslím si, že s technikou a s naší schopností myslet dopředu a s technologickým pokrokem, který tu máme, nás čeká kouzelná jízda.
Náš současný pohled na energii vychází z naprosto jiné perspektivy. Vychází z elektřiny. Elektřina je jen jedním z forem energie. Nikola Tesla nám jasně ukázal, že jeho volná, radiantní energie, která vás nezabije, prochází skrze všechno a může okamžitě cokoliv napájet. Bývala doba před dávnými časy, kdy celý svět věděl, co to je květ života. Je to struktura stvoření, čili to byla předloha, podle níž byla stvořena realita. V dávných dobách, když stavěli budovy, nedali do žádné budovy nic, co by se nezakládalo na harmonii hudby a květu života. To byl klíč Leonarda da Vinciho, který byl podle něho schopen všechno rozvinout a vypadal jako genius. I když vlastně jeho genialita spočívala jednoduše v pochopení květu života. Albert Einstein řekl, inteligentní lidé problémy řeší, géniové je nevytvářejí. Atlantiďané používali energii krystalů. Využívali krystalů k napájení svých domovů, pro cestování, k napájení všeho. Všechny krystaly jsou držiteli vědomostí. Váš počítač je krystalickým úložištěm vědomostí, protože obsahuje křemíkový čip. Schopnost uchovávat informace je teda vlastností digitálních čipů křemíku. Také jsme objevili neuvěřitelnou jeskyni v Mexiku, kde se nachází takzvaní selenitoví obři. Země se odhaluje a ukazuje nám, z čeho je složena. Jsou 11 metrů dlouhý a váží 55 tun každý. Říkám jim sloupy. Jsou veliké jako sekvoje. Tohle jsou některé z krásných minerálů v matičce zemi, po nichž doslova šlapem. Umíte si představit ty nádherné sloupy a krystalové katedrály uvnitř matky země? Tyto obrovské dary v zemi jsou dány lidstvu k přemýšlení, že existují zázraky. Jinak by se neobjevily v našem vědomí. Zůstaly by skryté, ne? A rozum zůstává stát. Nebyl by nám dány jako dar v tuto dobu. Možná v sobě nesou poselství dávnověku. Přežila jsem mé osobní znovuzrození v tomto vlhkém a horkém jeskyním lůně. Tyto obří krystaly vydávají rezonanční zvuky, takové úžasné bzučení. Cítila jsem, jako bych byla uprostřed vesmíru a mohla jsem doslova slyšet boží jazyk světla a zvuku. Nic tak majestátního jsem v životě neviděla. Majestátnost svobody. Nebojujme s temnotou. Tam, kde je světlo, tam sama mizí bez boje. Nechť vše samo od sebe plyne. Ni žádného násilí. Láska, přátelství a milosrdenství vůči veškerému životu je snem budoucnosti pro nás všechny. Žijeme v době těch nejneuvěřitelnějších změn, k jakým kdy na zemi došlo. Jste svědky zrodu nové energie a nového vědomí. Slyšíte volání stařešinů a domorodců, abyste přijali svou vlastní svrchovanost, nezávislost a své vlastní božství. Byl vám dán život, byla vám dána duše a byla vám dána naprostá svoboda. Žehnáme předkům a duchu této země. Děkujeme stařešinům, minulým, současným i budoucím. Děkujeme strážcům této země, po níž chodíme s pokorou a láskou. Jak může lidstvo vytvořit ráj na zemi nebo nebe na zemi? Můžeme začít od svrchovanosti
pro každého. Všechno a všichni jsme si rovni. Každý s každým na této zemi. Všichni jsme na této planetě domorodci. Bez ohledu na to, odkud pocházíme. Jsme multidimenzionální bytosti. Duchovní bytosti, které si zkoušejí oblek pro život, jímž je toto tělo. Protože já jsem věčný a vím to celou svou bytostí. Když dělám posvátný obřad Jukulpa, snění, vidím nové, svrchované, suverénní bytosti. Jsou to bytosti našich příštích generací. Naši novorozenci jsou naši předci, kteří se sem znovu vracejí. Někdo by řekl, že se reinkarnují do nového tělesného oděvu. Kosmičtí poutníci, kteří se vracejí, aby dokončili svou práci. Být suverénním znamená být svým vlastním panem, kterého neovládá nikdo jiný. Být svéprávným a být plně nezávislou lidskou bytostí. Být autoritou sám sobě, řízenou svým vlastním vnitřním kompasem. Každý z nás jsme suverénní bytost. Je čas dožadovat se našeho přirozeného práva na svrchovanost. Nebýt pod žádným člověkem, pod žádným bohem, ani pod žádným jiným vnuceným omezením. Lidé z celého světa se spojují a dožadují se těchto univerzálních práv jako práv přirozených. Dávno v době snění, v příbězích o počátku světa, Góriach, před dávnými časy, kdy bohové žili mezi námi. Dokonce předtím, než se k pobřeží přiblížil kdokoliv, jakýkoliv běloch, měli naši lidé příběhy. Podle těch příběhů zpívali a tancovali. My jsme suverénní lidé, ale to nese s sebou odpovědnost. A my budeme vedeni a řízeni univerzálním zákonem. Neubližovat, nespůsobit žádnou újmu, neškodit a nevnucovat druhým svoji vůli. Jak víme, máme se toho spoustu co učit od prvotních národů, pokud jde o návrat k přírodě, protože systémy vytvořené bílými lidmi nejsou sladěné s přírodními zákony. Víme, odkud jsme přišli, známe naše předky, naši rodovou linii, naši pokrevní linii vůči této zemi a v rámci našich kmenových hranic. Ze satelitního a leteckého mapování linie magnetického pole Země a při pohledu z hora přesně sledují to, čemu australští domorodci říkali linie písně a dráhy snění. A hlubší obraz je takový, že elektrické pole vytvářené vaším tělem, protože my věříme, že vytváří gravitaci, je skutečně tím, co drží tyto energetické linie pohromadě. Například, když domorodá žena cítí první pohyb miminka v břiše, běží k šamanovi a ten nakreslí na kámen obraz magnetismu toho místa v krajině. Ten kámen s obrázkem se stane nabývacím titulem toho dítěte ke své zemi, o níž bude mít za úkol snít předtím, než kdokoliv přišel na toto pobřeží. Před mou babičkou, před všemi lidmi, před lidstvem. Tyto příběhy jdou zpátky až do nebes. A jazyk je nedílnou součástí toho spojení se zemí, s hvězdami, s hloubkami země. První oheň, první světlo se dotkne vrcholu té hory, pak cestuje napříč Austrálií. Domorodé kmeny po celém světě dnes bojují za své právo být suverénními. Stejně tak, jako byli suverénní jejich předci. V tomto období dějin dochází
k devastaci Matky Země. A tato devastace možná ohrožuje kontinuitu historie všech národů. Máme nekonečný potenciál. Naučíme-li se skutečně důvěřovat jeden druhému. A o to teď jde. Naučit se důvěřovat kmenu. Vzít to, co víme, že je pravda, a uskutečnit to jeden vůči druhému holistickým způsobem, kdy skutečně obrátíme všechnu naši energii jeden na druhého, abychom podpořili hospodářství v rámci své komunity. A toto hospodářství nás může všechny osvobodit, abychom byli schopni pracovat sdílením zdrojů, majetku, vytvořením bezpečných zón na našem území, kde by lidé mohli skutečně investovat svoji duchovní energii do práce pro planetu. Nový kmen lidí všech ras, vyznání a barvy udržuje novou vizi budoucnosti pro planetu. Tento globální kmen duhových bojovníků se spojuje s domorodými národy z celého světa a učí se o starých tradicích, o přírodní medicíně a posvátných obřadech. Stanou se držiteli těchto tradic a budou učit příští generaci, jak přinést na zemi více světla a vytvořit udržitelnější dědictví pro nadcházející generace. Naši předci si vysněli naše bytí. Stejně jako my teď sníme o nové budoucnosti pro naše potomstvo. Je čas přivolat manu z nebeského království. Jedna láska, jedna rodina, jedna planeta, na níž žijeme. Jedna planeta, jedna láska, jedna bytost. Ahou, metakvazi, sláva Bohu na výsostech a pokoj lidem dobré vůle. Vzestup. Možná si napsal tuto kapitolu takto. Možná si napsal, že prožiješ právě tady na zemi dostatečné množství životů, abys tady byl na tu největší změnu na zemi, k jaké kdy dojde, na tu největší změnu ve vědomí, na skutečnou integraci nové energie. Ale co když přece jen tato poslední kapitola na tvé pozemské cestě byla tou kapitolou, kdy jsi řekl, zamiluji se sám do sebe, budu tady na počátku éry nové energie. Budu opět průkopníkem, naučím se pracovat s novou energií, zatímco většina lidí nemá ani potuchy, co to vůbec je. Naučím se přejít z vibrační do expanzní kosmické energie. Již tady ve fyzickém těle prožijí to tím nejintimnějším způsobem a o tom je náš lidský život. Důvěrně se zblížit sám se sebou. Když můžeš vstoupit do toho prázdna zvenku dovnitř, do toho meziprostoru, beze strachu, pak uvidíš, že ten závoj byl vždy jen iluzí, kterou jsi tam vložil sám pro své vlastní učení. Byl to tvůj plod růže.
Dveře jsou uvnitř každého z nás. A skrze své nitro se můžeme setkat. Odvážíš se tančit? Nebo půjdeš? Co když nějaká část mě musí umřít, abych mohl opravdu žít? Od začátku jsme byli s vámi. Jsme stařešinové a pamatujeme si tu dobu, kdy existovala pouze láska. Dobu, kdy všechen dech byl jeden. Pamatujeme si semeno tvé bytosti, zasazené dolů na nekonečné černé noci. Někdy si myslím, že jsem někdo, koho nazýváme duchem, který je v tomto těle. Ten, kdo teď mluví, to není toto tělo. Jsem to já. Říkají tomu ego. Jsem lidská bytost. Jsem duch, vězeň v tomto těle. A to je jediným prostředkem, v němž se pohybuji, v němž pracuji, v němž plachtím časem a prostorem, abych splnil misi, která mi byla dána v té chvíli, kdy jsem byl počat. Kněží v dobách starověkého Egypta nebo vyvolení lidé objevili spoustu energií a spoustu tajemství a velmi dobře znali lidské tělo. Slyšet ten hlas, slyšet něco, a to vás může vést dál do nitra. A může to vést tělo k tělu. Zvuk a vůně mohou vést duši k duši. Když dnes zemřu, není to konec světa. Není to konec života. Život bude pokračovat. A já budu jen v jiné dimenzi. V jogickém systému podle indické spirituality, když říkáme spiritualita, nemluvíme o Bohu. Mluvíme o smrti. Protože pouze při upomínce na to, že člověk je smrtelný, má člověk tendenci se dívat do dimenzí, které přesahují fyzično. Při porodu mého druhého dítěte jsem vykrvácela k smrti. A pak mi nějaký láma řekl, že to je ten nejlepší způsob, jak zemřít, protože si udržíte vědomí až do poslední sekundy. Na úplném konci tunelu bylo světlo. A to bylo tak fascinující. Na levé straně jsem viděla nějaké světlo, jak ke mně přichází zlaté světlo. A věděla jsem, že to světlo je můj otec. A jen jsem se uvnitř zaradovala. Přišel ke mně a chodil a já jsem nikdy neviděla svého otce chodit nebo stát, dokud žil. Byl ochrnutý, takže chodil. A to mě ještě víc rozradostnilo a řekla jsem, ach tati. A za ním byla všechna ta světla, která se táhla dozadu, kam až bylo vidět. A já jsem řekla, to jsou tví předci. To si nevěděla. Jsi živou nadějí všech tvých předků. Takže já považuji člověka nejen za pouhého savce. Je to zároveň také Bůh nebo bohyně ve formě, ve hmotě. A to napětí mezi naším vtělením a naší živočišnou povahou a naší božskou povahou se stává velmi plodným a velmi úrodným územím.
Dáváme vám moc, abyste byli schopni to vědět uvnitř této dvourohé siluety. Jděte a objevte to. Naslouchejte nejen sdělením dvounožců. Naslouchejte větru. Naslouchejte stromům. Naslouchejte všemu, co je kolem. Používejte smysly, které máte v sobě. Bůh, božství je uvnitř každého z nás. A pak jsme náhle otevření jeden druhému, otevření tomu, abychom jeden druhého osvítili. A to podle mě charakterizuje vědomí. A to je něco, co se nyní začíná objevovat. Nový smysl toho vědomí vzniká doslova, zatímco my mluvíme. K vzestupu došlo v tu chvíli, kdy jsem podlehl lásce k sobě samému. A stalo se to v tu chvíli, kdy jsem řekl, já jsem to. Já jsem a miluji na sobě všechno. Bez zestudu, bez pocitu viny, bez výhrad. Žádné kdyby, žádné a, žádné ale. Když jsem se vzdal tomu, kdo doopravdy jsem, spíše než aspektu, který jsem vytvářel, když jsem se snažil předstírat, že jsem něčím jiným. K mému vzestupu došlo, když jsem ve svém srdci věděl, že já jsem a vždycky jsem byl a vždycky budu. To je ale cesta. Jaká neuvěřitelná cesta to byla. Nezapomeň, já a ty jedno jsme. Jsi také Bůh. Jsi také Bůh. A tak to je. Vesmír, galaxie, slunce, planety, země, příroda a člověk a jsou součástí jediného a jedinečného vesmírného organismu. Každý druh na zemi má důležitý dar, který může dát všemu životu na zemi. A s lidstvem tomu není jinak. Jaký je náš dar pro zemi? To je ta nejdůležitější otázka, kterou si klademe, když náš druh vstupuje do dospělosti. Jsme tu, abychom si vzpomněli, kdo jsme. Že jsme nekonečné duše světla, nekonečné duše, fraktály božského stvoření. A my jsme na to zapomněli. My, lidské bytosti, se stáváme spasiteli tam, kde jsme předtím ničili. To je ta největší naděje, kterou vidím pro lidskou rasu kdekoliv. To je ta největší naděje pro nás, děti velké matky země. V příštích několika tisících letech bude naším cílem pravděpodobně vyléčit ty škody,
které byly napáchány. Víte, kde znovu zasadit lesy, aby pouště se zazelenaly. Je v našich silách se postarat o zemi, ale pak kdo ví, jaký bude náš další cíl. Takže to je naše výzva. Známe sílu našich snů, tak o čem budeš snít dnes v noci? Můžeme se stát tou budoucností, o níž snili naši předci? Naše budoucnost, člověče, je ve tvých rukách. Změnilo se něco